Nazdar lidi, vítáme vás u dalšího videa zde na herním kanále. Tentokrát se podíváme na českou hru jménem Vigor. Jak už jsem řekl, Vigor je česká hra Bohemia Interactive. Původně jen pro Xbox, nedávno ovšem vyšla ale na PS4 a tak jsme ji zkusili. Máte jak na PS5, tak na PS4. Hra ovšem nedělá rozdíl v těchto dvou konzolích, de facto je stejná na obou. Na PS5 je hra graficky totožná s PS4 verzí. Jediný rozdíl je v načítání, které je o dost rychlejší. I snímky nám přišly, že běží jen na 30 fps. Ve zkratce je to takový hodně Lidl Escape from Tarkov v třetí osobě. Hra začíná tak, že se spavnete na mapu, buď sám nebo v týmu, a lootíte zbraně a vylepšení. V týmu můžete být maximálně ve třech osobách, pokud chcete lootit. Pokud je vás víc, jak tři, tak už bohužel můžete hrát jenom Eliminate, kde se prostě šutíte. Obyčejný deathmatch týmový. Ve hře bojujete s ostatními hráči, abyste si odnesli co nejlepší věci. Jedna hra zabere cca asi 15 minut, poté se oblast začne zaplňovat radioaktivní bouří a vy musíte utíct dřív, než vás zabije. Pokud zemřete, přijdete o veškeré vaše vybavení, které jste nazbírali v misi. Jako takový lobby vlastně pro vás a váš tým máte vaši základnu, kterou si můžete vylepšovat a zbraně si stavět z nalutěného materiálu, který právě sbíráte ve hře. Hra je celá zdarma. Za reálné peníze si můžete nakoupit jen pár kostýmů nebo doplňků, anebo třeba Battle Pass, který vás vyjde asi cca na nějakých 500-600 korun, což mi přijde prostě moc. Jelikož je hra zdarma, tak doporučujeme vyzkoušet, ale moc nadšený z ní bohužel nejsme. Pokud nemáte co pařit, tak určitě na pár hodin zabaví, ale za nás nepřináší nic zajímavého, co by nás donutilo se k ní vracet. Zkuste posoudit sami a dejte vědět do komentářů. Zatím se mějte, užijte si video, nezapomeňte se podívat na herní svět, teďkom po Vánocích tam určitě najdete nějaký zajímavý tituly, který jste třeba nedostali od Ježíška, ale chtěli byste je, najdete je tam levněji než kdekoliv jinde, takže se tam rozhodně podívejte a něco si kupte a jdeme na hru, už nebudu kecat, jdeme na to, užijte si to a užijte svátky. Tak kam jdem? Já jsem zapomněl, hele, já jsem dvojka, hvězdička, půjdeme do toho Com Station a dáme si kam spadne drop, si zvolíme sami rovnou. Com Station, já nemám náboje žádný. Ty jsi se vzal náboje, kámo. Mám pistoli, no, 9. Hele, tak... Hej. A vy nemůžete hodit nějaký. Ne, to tu nejde, kámo. No tak jdem, já budu když tak mlátit. Čím se mlátí? Mě zima jak svině, co se děje? No už mi to bere hápka. Ale to není Station tohle. Jo no, hele, drop padá tady. Označil jsem to na mapě tou dvojkou. Tak tam někde bude padat drop. Pokud to nikdo nezmění, jo, vole. To bude u tý lodi, že jo, vole. Ne, tady, je to south, no. Nevidím, hele, vidím týpky, na střeše jsou. SE 120, jo, vidím, ale to nedostřelím ani za p***. Ne, tam nekrop, to je zbytečný. To fakt nejde, tak to je trošku smutný, jestli to nejde, ale to není moc promáklý, no, to, no tak je bohemko. To, ale je to prostě smutná hra, no. Smutná hra, vole. Hele, já už jsem to ale říkal docela, já už jsem to říkal posledně, kámo, že co mě na tom docela usralo, že mě. Ale půjdeme tudy. Jo, veďte mě, já vůbec nevím, a ještě hraju na ovladači, to je pro mě peklo, ty vole. I když tenhle ten se ovládá na něm docela dobře. Anžíška. Yes. Taky je rozjebaná, no. Někdo zprava, co myslím. Někde od tam. Bacha, tady krpej někde u nás, no. Ty vole, bacha. Jinak lidi, přijde mi, že je prostě P4 verze a nedělali rozdíl mezi 4 a 5, protože jo, před náma běhají ty vole, já hned vidím. No tak bacha Petře, ty nemáš moc těch. Můžem jít blíž na ně. To je zbytečný. Jdem dosat jedním, hele. Krpej. Oni je vysypu a my pak je dosypem. Tady když vzlezem na tenhle kopeček, teoreticky. Hele, chceš říct, že my je musíme dosypat. Ale hlavičkej, to tě nevidím, ty vole. No, bacha, se schovej za horizont, ale oni nás nevidí. Ono tady v té zimě jde docela dobře vidět, no, vole. Za který horizont, ty vole? Bacha, bacha, napravo, napravo, vole. Vidíš ho tamhle chodit. Jo, vidím, no. Pošli mu to. Dostal ode mě jeden. Nice. Je dole. Je mrtvej. Nice. Ale bacha, ještě tady bude mít kumpány někde. Je za tou skalou, nezdrá. Jo, dostal, vidím, dostal. Zdrahu, úplně. Ty vole, ten auk je tak přesnej, kámo, ten auk je přesnej. Já bych ho s tímhle tím vzorem netrefil prostě. Já vím, ale oni se s někým museli kropit, víš co? Tady jsou mrtví ty dva, páčo. Tak ty už jsou mrtví, že jo, všichni. Yes. Tamhle běží, tamhle, ty vole. Směr? On tam běží celou dobu.
Počkej, na Marku? Tak někde tam běžel, jo, tam, tak bacha, teď už tam nebude určitě, vole. Já se trošku bojím, že bude v hauzu. 3-4 mrtvoly tam, vole. Ale hele, ono často, airdrop. Když potře někdo jako... Často se stane, slyšíš Ježíška nebo co, vole? Slyším, že něco jo, letí, leží, letí Santa, vole. Podívejte, Santa. Jo, že to u nás, dobrý. Tak by tě někdo a vyber si z toho, měl by tam být pro nás tři snad. Ty vole, já se namočil, já kreten. No Petře, dostáváš. Ne, já ne, to je odkaď. Ty ne. Jdou, bacha. Já z té lodi to bylo, no. Můžem to trošičku stáhnout a hlídat si ten drop, až si pro něj půjde. O, počkej, Shiloh je rozjel, tam vidím dobře. Shiloh je mrtvej, no. Tady byli 3 mrtví, jsme my 2, 5, Shaila mrtvej 6, jeden utek 7, takže tady možná je ten 2 nebo 3členný tým, no ještě. Takže by si to z... na lodníko nevidím, podle mě už z lodi možná jdou dolů a chtějí si lutit, jo. Jako já tady koukám tím skoupem a nikoho nevidím, kámo. Já právě taky jako ne. Úplně nechci riskovat, ale mám chuť si tam skočit pro ty dropy do... Abys nedostal. No jako když si lehnu na druhou stranu za ten... Drop, tak by mě neměli dostat, jo. Co si já mě, to zkusit, já tady nikde nevidím, kámo, nikde nevidím. Tak tady něco tiká, páč. Ale už je vlna. Už je radioaktivní vlna, měli byste. No, to je radioaktiva. Vypořet. A jak dlouho máme? Ale tak nám šelo, když tak označ nějaký nejbližší východ, když tak, prosím tě. Ale já to zkusit asi sebrat, Peťo. Tak jednomu. Radioaktivita už. No, takže musíme k té trojce běžet, kámo. Ti mám to trojka, sebrat, jo. Nebo už ne? Nevím. Peťo, můžeš to zkusit, no. Ale teď už je to po celý mapě, takže teďka jako je to docela těžký určit, kam chcete běžet úplně. No prostě něco, co je nejblíž. Že já musím něco vyhodit. Ale na ty... Ty běž na druhou stranu, protože prostě... Já jsem to ukazoval Peťovi, protože tam odtamtud tam právě byla jediný možnost, jakože mimo radiaci, že jo, prostě. A tak já běžím s ním. Ta trojka, jo? To nemám šanci přežít. To máš šanci přežít, už seš tam skoro, pojď. No ale ono to pak začne odebírat hrozně rychle, že jo? No ty vole, už to ubíhá rychle, to asi nestíhám. No a kde to bylo, prosím tě, Shailo? Máš to furt na tým trojce, běž za hvědičkou číslo 3 a doběhneš tam. To nevím, jestli stihnu. Ale už seš tam skoro. To já chcípnu, hele. Tady je ta šipka. Je to s ní strašně složitý, no. Hele, já si otevřu bednu a jdeme další hru, vole. Ty stany, jsou exity, jo, všechny. Yes, jo, to je exit, no. Okej, okay. No jako... Hele, dvojka trezor, tohle není ve 4Kčku ani za hovno, ty vole. Hej, on ten most je úplně jiný, najednou mi přijde, ty vole, než bejval. To je takhle nahoře, vole. Na jeden vole. Kámo, jeden spínač mám, teď musíme najít druhý. Teď to je hodně održku, teda. Jo, ale tady je trezůrek a jsou v něm hodně zbraní, víš. Hodně... Ale to není tak daleko, co? Není právě, proto mě to děsí. Hele, našli jsme vůbec ten trezor, já zatím ne teda. Jo, mám ten druhý, šel seš u toho prvního. Jo, já už jsem ho právě, já ho tady hlídám. Dobrý, tak teď najít jenom ten safe, no. A já nukle, už tam může, Petr tam může vlízt. A kde to je? To je někde pod náma? To není nahoře, jako na mostě. Tady, ne, někde. Tam součástí toho mostu, ne, většinou byl. Tady je, vidím něco, to bude ono. Nahoře, jo? Jo, ty debil. Tam by měl být hodně zbraní. Mám tady frajera někde blízko. Zbraně tu jsou, ještě tu je RPKčko. Vemte si to klidně, já si vzal Auga a P9. Tyhle, to už je u nás, jako. No teď já jsem tam celou dobu byl, že jo, já jsem doufal, že uteču. Je ta střelba byla hned drop, drop bude padat tady, když se dostaneme k tomu comstationu, tak si můžeme nastavit kam chceme, aby drop padnul, no. To můžeme změnit, že jo, padne to někam jdu k východu, sem, třeba hele. Si to dát. Ale co ta comstation? Hele, jak je to jako blízko tohle, to musí být někde tady. Šipka nahoru. Kde se můžou střílet, tady? Počkej, ticho. A je přelezem, vole. Ty vole, na mě padá únava. Myslím sraní. Já taky myslím, že řekne sraní, vole. Únava. Tamhle týpek nalevo, bacha. Vidím je. Oni nás podle mě jaky viděli, protože se schovali, kámo. Je mrtvej jeden, podle mě. Červený jeden to bylo. Dole. Dostal jo, jsem červený ten. Tak to je vtipný, protože já jsem ho neviděl ani, vole.
běželo jich víc, ty vole, kde jsou? Musí být v těch stromech, že jo? Nevidím, tam vůbec není vidět. On už letí, vole. Jo, ho vyblásit. A? Nikdo tu není. Já mi zkusím... O, tak tam jakož... Nice. Si ho? Nice. To padá k nám. Ne, já jsem tam nedoběhl. No, tak bacha, sem půjdou, jo? Já on lehnul v té trávě, kámo, tak bacha, aby nebyli v té trávě. Tady je ale mrtvej můj. Tady jsou dva mrtví. Ale my tady... Jo, tak ty jsi asi sejmul dva, kámo. What? Ne, oni jsou od sebe dost. RPKčko. Hele, drop padnul. Ne, on je zas na to. Co to bylo? Vůbec nemám tušení. On má občas takový ty bezpečnostní p***. Pohodě. Vemte si každý svůj a no, můžeme jít po druhém, že jo, takže Bender. Já to kryju zatím. Okej, okay, mám to. Fajn, teď já. Počkej, oni vědí, kde jsme, když máme airdrop, jo? Jo. Hele, tohle je nejblíž, ta dvojka. Takže Petr běží dobrým směrem. Jo, já jsem sem šel jenom se schovat. Ježíšek nám nadělil kryty, vole. To je hodnej, teď ještě se dostat živý pryč. Tady jsou mrtvoly ještě, hele. Hele, co tohle, vybouchne to nebo ne? Ne, jo. To se jeden z dvě, ne, jo. A já můžu brát kanister? A to vylutili. No tak... Počkej, co auto, já vezmu auto aspoň, vole. A my se pojedem tím autem, vole, jak jsi to řekl. Sorry. To je jedno, lidi jsme vidět. Campsite, a já jsem tu ještě nebyl všude, co tohle, bouchne to nebo ne? Ne, tak to se ti objevuje každý kolo. To ne, tak ty, můž, ty za to máš tak nějaký expiky, že jo, za ten Discover. A no, už lívujem, pohodě. Já zrovna tak akorát jde tam mračná radioaktivní. Jo, tak ono to asi půjde najít, kde ty místa jsou na netu, že jo. Dobrý, jsme přežili, teda já jsem přežil se Shailem. Tyhle, ty jsi zdal killy jak svině tam teď hlavně. Jeden asi mám. Jeden mám. Jo, tak já mám druhý, mě to píše kills. Nice. Vůbec all time. Tom, to je můj první kill, že jo. To jsem ho musel hitnout úplně random, kámo, ale. A vidíš to, ty hry jsou prostě kratoučký jako no, což taky je škoda u té hry, podle mě. Je to takový... Jako je to dost, no, mohlo to být o 5 minut, klidně další, aspoň. Challenge completed. Vidíš, to já dostal crateu, common crateu jenom. No ono, když si, protože když si nezaplatíš tu lepší crate, tak nepadnou lepší crate než jo. Common. No. Hele, mám M2 plán, Navi Blue UKáčko, ten kulomet mám, dobrý. Já bych se dal taky. Hele, tady mají SVUčka dva, vole. Hele, hoši, tak to chcem drop, no. My ho chcem taky, ale teda. Tak ho pokempíme asi spíš, ne. Ty p***o, tam je legendárka, ne? Kámo, ale oni mají snipy, ty smrdi mají snipy, kámo. Hej, tak to jsme v hajzlu. A hele, tak můžeme zkusit, co ten Compstation? Třeba si to přivolat hele, jenom a pak počkat. No, v tom ale Compstationu. Ono tam máš určitý oblasti, tam máš určitý oblasti a vybereš 4 oblasti, kam padne. Takže jdem na koma, to je, jo. No, je to výhoda ho mít, jo. Šel bych, no. No, tak jo, tadyhle bych šel. Comstation has been activated, no, už jo. No, někam aktivovali. No. To jsou zmrdi. A tak oni tam budou no, ještě, že teď, jo, to teď, uvidíme. Takže tady někde bude. Tady budou týpci určitě, jo, a musíme to otevřít, tohleto. Jaký týpci tam jsou? Ne, tady určitě na nás někdo naběhne. Tady je safe a teď bude nějaký čas to otevírat. A okay, teď musíme Peťo. Čekat. Jo, já koukám odsaď. Otevíráme si safe-os. No, musíme si. Oh, co to bylo? Někdo na mě šutí. Patrik vystřelil. Ne. Jo, já se vystřelil milem, ale ne na tebe, jako no. Jsou hlavně snipy proti nám, no. Ty, když nám dají hlavu, tak končíme, vole. Ale si pouset. Za náma, na vestu. Ale když tam něco zbyde, tak mi řekněte, hele. Tam je on broka? No, tak si, pojď si pro to. Tam je on ta dvouhlavňovka, koukám. To je okay. Lepší jak nic. Tak si vem. Já to už je pak na blízko, no. Jako máme dva týmy, co jdou určitě pro drop, ale sam kropit jak svině, že jo. Počkej, jak já to nepozvišu. Ne, nemůžu.
Jo, viděj nás, ty co to použili, nás teď viděj, jo. Ten, kdo ponese ten drop, jo, když to někdo zebere, ten drop. A co jsi s tím teď tak, udělal, s tím compstationem jenom, prosím tě? Protože tam nic jiného moc nebylo, protože už to asi ještě někdo použil, tak prajer, teďkon když poběží s tím dropem, tak bude exhaustlej, nepoběží tak rychle. To si tam nastavil, jo? Jo. Jo. To je jak jeden tým je pravděpodobně mrtvej, no. On to za chvíli poletí, ne? Já si myslím, no. A tadyhle ta anténa, vidíš jí? Tak to je ta... Tak já se podívám. Pachá, střelba. Hej, enemáci někde. Tam je na druhém kopci. No, oni mají snipy, bacha. Mají snipy. Jo, vidím, lítá mi to po držce. Tamhle napravo jeden běžel, jo, bacha. Jo, viděl jsem ho. Tak tam nedostřelený. Ale snipujou na dálku, oči, jak si. No, tak to bych tam nalazil. Napravo úplně do kopce běží, hele. Dostal. Dostáváme! Ne, to jste byli vy, what the fuck. Odkáž dostáváme. Mě to ukazovalo vaší střevu, běží tam za ním druhý. Běží tam další. No, to je daleko. Hele, střílej zpátky, jo. Vidím. Hele, dostal jak hele, svině. Kdybych to věděl, jak si tu snipku aky vezmu, ty vole. Dostal jak no, svině od někaj ten to týpek. To jsem mohl vědět, že jo. Oni už tam nemají moc, jo, můžou zdrhnout ještě víc dozadu. Já to nemám, já nemám hlavně náboje na tohle vlastně. Je jeden tým u dropu, jo? Hele, a, měl bych. Dobrý, no, tak mi to vidí zraptil, no, pecka. Už letí ta svině. Teď musíme pro drop, jestli ho chceme. To už dopadlo, kámo, budu sbírat, bacha. No, ale on poběží pomalu, my ho můžeme zebrat, když bude utíkat. To prde, to mě zláme, ne? Rychle, no. Už ho má. To už je v prdeli ten týpek asi, co? Tady je drop, ale oni určitě vybrali komplet celý, kámo. Ne? Nemuseli. Já si myslím, že jo, tak jestli to byl ten tým třech, že jo? A oni nejsou ne, vidět? Ne, je plnej. Jo, vidím, zdraj. Ne, ještě jedna tam je, ty vole. Tak teď bychom měli zdrhat. Tak teď zdrháme. Týpek je, běží do toho dozadu, ty vole. Ale sem zdrhá. Běžíme sem. A nechceš ho zkusit tady, ještě tady stihnout doběhnout. O, dostávám, bacha, pozor. Dostal jsem z té vaší strany. Naší? Jo. Je nad váma hned. Vidíš ho, Páťo, napravo od tebe. Tam jak běží jej ten buben, tak nad tebou bubne. Ty šutry nad váma. Oh shit, kámo, pálej to sem, bacha. Čumí, bacha. Artilleru jo, tadyhle. Vází. Tadyhle už ho vidím. Dobrý. Teď ho obíháš, Páťo, už. Takže teď, když vylezeš, tak bys neměl vidět. A je to legendární. No, já jsem jí dostal. Utíkej co nejkratší cestou do endu. Na trojku zkus to, no. Mám malou tutu. Už čumí, bacha. Já nemám energii. Lehni si teď. Běž. Proč nemůže běhat ten Tady se schov za ten kámen a nechci to načíst. Pojď ty, vole. To legendárka jedna, ty vole. Hezky. Dejte mi tu. Ale pro dobro, Patrikovo. Jdem na koma. Můžem to risknout. Na komáry. Ano, na komáry, protože komáři se ženili. Tak jdem. Když péra držce měli. Co ty mraky, co to tam lítá, ale to je nějaký ultrarychlý. Co to je, tu kurva? Tu něco je? Já jdu snipovat tady asi odsaď ho šibruji. Byl takový vítr, tak letíme všichni, vole, to co? Nevadím. Co tam můžu dát, ty vole, já chci vědět, kde jsou lidi. No. Doufám. Na jedničku, kde to je? Jo, přímo na nás. No tak jdem někam do prdele. Sem to někam padne. Time safe, jdem tam. Jo, jednička, to zní dobře. Aspoň čtverka. Čtyřčičky jsou naše kozičky. No, našel jsem gany.
Ještě tady je VZP. Au, dostávám ze zhora někde. Tamhle vidím. Dojím ze spoda. To já vůbec nevím odkač, ale jo. Jsem viděl výstřel. Já mám to taky možná víš. Víš, jsou nalevo víc. Jo, vidím ho. Tamhle jsou. Tamhle zbíhá dokonce. Kde? Pakas, tak je, má slipku, jo, oši. Tady s tím trefím tak hovno. No tam blejská, vole, debile, zaměřuje, že jo? No, že jo, no, přesně. To nemůžeš v životě hitnout, to je debilní no. Fight. On tam bliká tak jako, aby jsme vykukávali a ten jeho kolega si nás tajně snipil. Tam je vidět skoro, ty vole. Ty vole, tady hovno vidět. A hlavně jsou. Nechápu, hrozně se trefujou tou snipou, bacha jo, ať vás nevindaj. Ty vole, dostal jsem, mňam. Hej, tady běží týpci. Do prdele tři, ale. Kde? Na mostě, za náma. Jeden dostal malinko. Musíme to stáhnout trošku doprava. To jsme skřípli jak svině, jeden se přibližuje. Já nikoho nevidím, tou snipou. Jo. Za ten kopec víc nalevo běžel, hele. Přeje, tady někam až běžel, jak bacha, jo. Ale byli zesraný nějak z nás, borci, ty vole. To mi přijde, že jsem viděl tamhle. Běžet... Pod tou skálou někde. No ty mohli, museli se běhnout tady dolů. My jsme tady úplně zaběhli. Bacha, to je do vás, zhora. Teď někdo střílel. Do tebe, ne? Do mě ne, podle mě to šlo na vás. Jo, píš. Vidím ho, tamhle. Můžeš to marknout? Jo. On je nade mnou, ty vole, on je nade mnou. Kámo, oni budou dropu přímo. Jo, jeden je mrtvej. Vidím ho a tady máš dalšího. Jo, vidím, a nemám náboje na něj. Já mám 3 náboje u sebe. Věřím ti, ale nevím, jak to stíhám. Dobrý, teď jsem za mém, ale čekám, jestli mě vyběhne nebo ne, no. On tady je, jaký? Nahoře, nade mnou teď. To hrozně, mám ho oba. Svině. A tamhle na kopci je druhej. Tamhle na kopci. Dobrý, tenhle měl auga u sebe jenom. Já ho trefil, tím mozinem. Já to viděl jsem. Tady ještě jeden auk, jo, když tak tomu. Jako ne, vole. Ne, my jsme prostě přímo na něj. Přímo no, aimem. Se... Hele, já si dávám jednotlivky na tohleto. Dokážete ho marknout, nebo je to moc daleko? Tady někde. Tam jako je, no. Ten drop, jo, jsme mohli vzít. Kud tam je? A ty typci nad nás čumějí, ne? Co myslíte? Ten týpek, ne, už. Jež, on by leží určitě někde v trávě u toho dropu, vle, už to vidím, vole. Ne, tak to musíme hnout. Musíme hnout, no. Tak ber ten drop a jdem, no. Nejbližší je tady. Trojka, jes, půjdeme na tu trojku. Na trojce. Kolik máme času? Máme tak ne, jako... Ne, jo, zabil mě. Hlídá si to tam borec. A to někde ze zhora, ne? Na konci toho mostíku, na konci toho mostu, to, ty jsi na něj viděl, Petře, o tam teď. Přijde, že střílel někde v odsaď, hele, bacha. Jako tady? Jo, tam někde, no, střílel po mně. Tam ale se asi už nedostaneme, hele. Ta radiace, ty musíme jako mazat, víš co, brát čáru. No, on půjde taky, hele, ta tu trojku, tak počkáme chvíli no, u toho. No, on půjde taky, no, tak ho když tak můžeme smahnout. Ale já už jsem venku, jo? No já se nevidím hovno, takže... Wow, team killer. Peťo, běž. On teď zabil svýho někde, protože to nestíhali, podle mě. Buďme rádi. Tak zabil svýho, jo. Počkej, kde to je? Jo, leaving, dobrý. No mně přijde, že teď tam sundal svýho. Já nevím totiž, jak je to tady, ale když zabiješ Tarkou, tak to... Když ti dojde čas, tak nedostaneš ty věci, musíš zabít týpečky, myslím. Dostal jsem aspoň resources crate, tak ukáž. No, lepší. A ty si dones ZA76.